Dobrý den, středoškoláci, máme zde další hodinu, kde se věnujeme intervalům. Tentokrát budeme intervaly sjednocovat. Na úvod jenom zopakuji, co ji známe. Začali jsme pojmem množina, co je to sjednocení množin, že sjednocení množin je množina, která obsahuje všechny prvky, které jsou aspoň v jedné z těch množin. Interval, že je množina reálných čísel, která leží mezi dvěma čísly, a to jsou takzvané meze. A teď dáme oba dva pojmy dohromady. Takže co to rozumíme pod pojmem sjednocení intervalů. Co je to interval? Víme. A pokud sjednotíme dva intervaly, dostaneme opět interval. Tak, my si to ukážeme. Takže já zde mám sjednocení dvou intervalů, uzavřený interval AB, otevřený interval CD, a sjednocením těchto dvou intervalů dostaneme interval. A my si to načetneme. Takže mám zde číselnou osu, meze intervalu prvního mám A a B, ty body tam patří. A interval jsou všechny hodnoty mezi těmi krajními body. Interval CD, takže zase krajní body C a D, ty tam nepatří, protože jsou zde otevřené závorky. A všechny body, které jsou mezi C a D, tam patří. Co je s intervalu? No, s jednocením intervalu, tak jak u těch množin, jsou všechny, všechna čísla, všechny hodnoty intervalů, které patří aspoň do jednoho z těch intervalů. To znamená, budou to všechny tyto hodnoty, pak to je vlastně v obou dvou, takže také, a pak tady tyto. Takže dostaneme vlastně celou tuto oblast. Všimněte si jenom ten poslední bod nepatří do tohoto intervalu, takže nemůže patřit ani do toho sjednoceného intervalu. Tady třeba je otevřený, nebo krajní bod tam nepatří, ale patří tam bod toho druhého intervalu. Takže tento patří, tento nepatří, ale on tam ve skutečnosti ten bod teda patří, když patří do toho jednoho intervalu. Takže zapíšeme je to od A po D, přičemž A patří, D nepatří, takže zleva uzavřený, zprava otevřený interval. Tak, asi bude nejlepší si to procvičit na konkrétních situacích. Takže máme sjednotit intervaly. Uzavřený interval 1, 4 s otevřeným intervalem 3, 6. Takže pojďme, já si je zase barevně zvýrazním. Tak začneme intervalem 1, 4. Vyznačím si krajní body, ty body tam patří, takže budou plná kolečka. A všechny body mezi nimi. Takže toto je interval, uzavřený interval 1, 4. 3, 6, vyznačím, ty body tam nepatří, protože jsou je to otevřený interval a všechny body mezi nimi do toho intervalu patří. No a pokud mám teď sjednotit ty dva intervaly, tak beru všechny body, které patří do jednoho nebo do druhého intervalu. Takže jsou to všechny body zde, pak toto jsou body společné, takže tam tak patří, no a pak jsou to všechny tyto body, ale ten poslední bod už nepatří ani do jednoho, takže nemůže patřit ani do sjednocení. Takže já to takto vyznačím a bude to teda od 1 po 6, přičemž 1 patří, 6 nepatří, takže zleva uzavřený, zprava otevřený interval. Zkusíme druhou situaci. Zleva otevřený minus 3, zprava uzavřený 0, zleva uzavřený minus 2, zprava otevřený 2. Tak opět si je barevně zvýrazníme. Takže začneme prvním intervalem minus 3, 0. Takže minus 3 nepatří, prázdné kolečko, 0 patří, plné kolečko. A všechny body mezi nimi patří do tohoto intervalu. Druhý interval má minus 2 a 2, přičemž minus 2 patří, plné kolečko, a 2 nepatří, prázdné kolečko. A zase všechny body mezi nimi. Tak, a teď opět jedu, to znamená, minus 3 nepatří ani do jednoho, nemůže patřit do sjednocení. Pak všechny tyto body patří, a 2 nepatří zase ani do jednoho, takže nebude patřit. Takže to bude od minus 3 po 2 otevřený interval. Třetí situace. Uzavřený minus 7 minus 2, sjednoceno s uzavřený zleva minus 6 minus 2 zprava otevřený. Takže vyznačíme si první interval minus 7 minus 2. Minus 7 i minus 2 patří, budou mít plná kolečka, všechny body mezi nimi minus 6 minus 2. Minus 6 patří, minus 2 nepatří. Všechny body mezi nimi patří do intervalu. Tak, opět jedeme. Takže minus 7 patří do modrého. Všechny tyto do modrého, pak tyto do obou dvou. Tak a poslední bod nepatří do oranžového, ale patří do modrého, takže do výsledku patří, protože patří aspoň do jednoho z nich. Takže bude s obou dvou stran uzavřený od minus 7 po minus 2. Čtvrtá situace. Zleva uzavřený minus 2, 3, zleva uzavřený minus 1, 2. Tyto dva intervaly opět sjednocujeme. Takže začneme tím prvním, minus 2, 3, minus 2 patří plné kolečko, 3 nepatří prázdné, všechny body mezi nimi. Minus 1, 2, minus 1 patří plné kolečko, 2 nepatří prázdné kolečko, všechny body mezi nimi. Tak a teď jedeme. Takže modrý, takže všechny tyto patří. Teď tyto jsou společné, takže patří. Tento bod do, oranžového dvojka nepatří, ale patří do modrého, takže patří i do sjednocení, kde až do konce, že tady máme modrý. A tady tento bod nepatří ani do modrého, ani do oranžového, takže nebude patřit. Takže bude zleva uzavřený, minus 2, zprava otevřený, 3. Pátý příklad. Zprava uzavřený 5,8. Sjednoceno zleva uzavřený 8 10. Tak pojďte. Takže 5 8. Zleva prázdné kolečko. Zprava 8 plné a všechny body mezi nimi. 8, 10. 8 uzavřený. A to je teď takto překry, aby to bylo vidět, že patří do obou dvou. Takže 8 uzavřený, 10 otevřený. Tak a jedeme. Takže minus 5 nepatří do modrého ani do oranžového, takže nepatří nikam. Všechny tyto body patří do modrého, teď tento bod patří dokonce do obou dvou, a tyto body patří do oranžového a tento zase nepatří už nikam. Takže to bude od minus 5 po 10 a otevřený interval. Zprava uzavřený 5, 8 a otevřený 8, 10. My teď uděláme takové tři situace, všimněte si, budou ty intervaly velice podobné a nastane nám několik různých variant. Takže 5, 8, 5 zleva. Otevřený, zprava uzavřený, takže prázdné a plné kolečko. Druhé budou obě dvě kolečka prázdná. Tak a vidíme, že teď 5 nepatří do modrého, takže nebude patřit ani do sjednocení. Všechny tyto body patří do modrého. Teď. 8. Patří do modrého, nepatří do oranžového, ale sjednocení říká, že musí patřit aspoň do jednoho z nich, což patří. Patří do modrého. Takže bude patřit. Teď všechny tyto body patří do oranžového, až na tu desítku, která už do oranžového nepatří. Takže nebude patřit. Takže dostáváme otevřený od 5 po 10 a vidíte, že je to stejný, jak ten předchozí. Lišíme se tady sice závorkou, ale přesto výsledek je stejný. Tak pojďme na třetí situaci. Zleva uzavřený 5, 8 a tady zprava uzavřený 8, 10. To je třetí varianta. Takže opět znázorním si první. 5 je, je plné, kolečko 8 prázdné. 8 je prázdné, 10 je plné. Tak a teď se podíváme. Takže 5 patří, všechny body patří. Tak a teď pozor. Tento bod 8 nepatří ani do modrého, ani do oranžového, takže nemůže patřit ani do výsledku. Takže tady budeme mít volný bod, a pak už zase všechny tyto patří do oranžového. Takže výsledkem bude, že budeme muset říct, dobře, tak je to celý interval od 5 po 10, ale musím z toho vybrat tu osmičku, tak 5 až 10 uzavřený, minus množina obsahující tady tu jednu hodnotu, a to je 8. Takže to byly tady tři situace, které byly velice podobné zadáním a vidíte, že přesto se liší. Další příklad. Zprava uzavřený 3, 5, otevřený 6, 8. Takže 3, 5, 6, 8. Takže 3, 5, 3 je prázdné kolečko, 5 je plné kolečko. 6, 8, obě dvě prázdná kolečka a všechny body mezi nimi. A pokud máme sjednotit tyto dva intervaly, tak to teď v tomto okamžiku nemůžeme zapsat jako jeden interval. Museli bychom říct, že to bude třeba 3 až 8 minus interval, Takže toto nelze zapsat jako jedním, úplně jedním intervalem, tak jak jsme to zapisovali tady všude v těch předchozích případech. Je to z důvodu, že tady máme prostě jakousi mezeru. Tak zkusíme ještě nějaké neohraničené intervaly. Takže minus nekonečno 8 uzavřený a zleva uzavřený 6, 10. Takže začneme tím prvním. Takže pouze bod 8. 8 tam patří, plné kolečko, a má být minus nekonečno až 8, tak to jsou všechny hodnoty menší než 8. 6, 10. 6 je zde, 6 patří, takže plné kolečko, 10 nepatří, takže bude prázdné a všechny body mezi nimi. Tak co bude jednocením? No všechny, které patří do jednoho nebo do druhého. Takže jdeme od minus nekonečna, toto všechno patří do modrého. Tak teď se dostáváme do situace, že patří do obou dvou a teď patří do oranžového. Takže to bylo vlastně od minus nekonečna až po 10 a 10 tam nepatří. Jo, minus nekonečno až 10, otevřený. Pojďme na další příklad. Zprava uzavřený, zleva neohraničený, minus nekonečno, minus 2, sjednoceno s intervalem zleva neohraničený, minus nekonečno, 0, zprava uzavřený. Takže, paďte, Prvně si znázorníme ten první interval, takže minus 2. Je zde zobáček, takže patří do intervalu, takže to od minus nekonečna po minus 2. Druhý je od minus nekonečna po 0, a 0 taktéž patří, takže takto. No když se pojáte, tak teď všechny tyto body patří do obou dvou. A tady ještě patří všechny tyto do oranžového a nula tam taktéž patří. Takže to bude od nuly po minus nekonečno, respektive od minus nekonečna po nulu zprava uzavřený interval. Poslední příklad. Minus nekonečno 1, uzavřený zprava, sjednoceno s leva otevřený 3 nekonečno. Takže první interval jedna, patří, takže plné kolečko a směrem do minus nekonečna. Tři nekonečno, znázorníme tři a nekonečno. Tak, když se podíváme, tak Zase to jako jeden interval úplně přesně takhle zapsat nemůžeme. To znamená, šlo by to zapsat, že je to všechna reálná čísla s výjimkou tady to, co zde máme, to znamená, tento bude ještě patří do toho intervalu, takže prázdný kolečko 1 až po tu trojku, ale trojka tam ještě patří jakoby do toho doplňku, protože nám nepatří do toho oranžového intervalu. Takže 3 patří, jako 3 není v intervalu, takže musí patřit do toho doplňku. Jo? Tak by to šlo zapsat tímto způsobem. Tak, užití, kde se můžeme setkat takto se sjednocením intervalu? No, tak vemte si takovou situaci. Jan nebo Honza hlídá stavbu od 8 do 16 hodin, Pavel od 15 do 23. Kdy je stavba hlídána? No tak když si to vezmete, tak Jan od 8 do 16, takže uzavřený interval 8 až 16, Pavel 15 až 23, no a hledáme sjednocení těch dvou intervalů. Oni se mě překrývají jednu hodinu od 15 do 16 hodin, takže je to od 8 po 23. Pokud bychom si to nakreslili, dostaneme tento výsledek. Chodník délky 300 metrů uklízí Jana a Dana. Jana uklízí prvních 180 metrů, Dana posledních 110 metrů uklízí celý chodník. No tak zase můžu si vyznačit, takže celý chodník je 0 až 300 metrů. Jana Prvních 180 metrů, takže 0 až 180 metrů má Jana, a Dana posledních 110 metrů, takže když 300 minus 110, tak dostávám, že je to 190 až 300. To je úsek, který uklízí Dana. No a já, když zkusím teď udělat sjednocení těchto dvou, tak bych měl dostat tady tento výsledek. Pokud já však udělám sjednocení těchto dvou intervalů, tak zjistím, že mě tam chybí od těch 180 po 190. Jo, je to vlastně bez tohoto úseku. To znamená neuklízí celý. Jo, neuklízí celý. Chodní chybím tam tady ten úsek od 180 po 190 metrů. Můžeme zhrnout, takže s jednocením intervalu dostáváme opět interval. Opět to můžeme znázorňovat na čísané ose. Já to tady už jenom velice rychle zobrazím. Tak, jak jsme si to ukazovali v průběhu těch příkladů. To by bylo dnes vše. Příště si ukážeme, jak se dělá průnik intervalu. Mějte se prozatím pěkně, těším se na shledanou.